Číselný obor 0 až 100, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 65 a zároveň menší než 89, vybarvěte žlutě. Dívám se na příklady, aha, no tak to si myslím, že je lehké. Tady je vždycky příklad do deseti, který mě pomůže v těchto příkladech. Tak já si to trošku Stížim. Pojďte to zkusit počítat, ten sloupeček ze spoda nahoru. Když tak, se podívejte, co vám pomůže. 72 plus 1, 73. 62 plus 1, 63. A pomohl, má, pomohl vám příklad 2 plus 1, rovná se 3. Já si myslím, že ty další sloupečky nejsou vůbec tak těžké, takže zkusíme si to další. Čili větší číslo musí být větší než 65, tohle dané číslo, a menší než 89. Takže co tam patří? Trojka určitě ne, 63. Někde tady, tak ta také ne, 73. Ano, to patří mezi ně. Tak, tohle. No a já bych si to ještě mohl stížit pojďme odhadnout, která čísla, které výsledky budou patřit do tohohle toho místa, aby to bylo větší než 65 a menší než 89. No určitě to nebude nic z prvního řádku. Tohle to by mohlo být větší než 65. Také, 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 tady to, tady to tohle to se tam také vejde a tohle to je přesně. Já se rychle podívám na řešení. Ano, žluté to bylo stejně, takže fajn. Takže vrátíme se a ještě si to procvičíme na tady tom Pexasu. Takže nejdříve příklady. 75 plus 4, výsledek, součet 79, 92 plus 6. Výsledek, čili součet, a kde je tady? 98. Stížíme si to. Který sčítanec plus sčítanec dává tento součet? Který příklad? 97 je, takže hledáme něco od 90, to je tady a ano, 94 plus 3. Jedeme dál. Výsledek součet 67, 65 plus 2, ano. 99, 98 plus 1, 64, 62 plus 2. Součet 86 dávají která čísla? 81 plus 5. 77. To je 76 plus 1. Tak a tady 53 plus 6 rovná se 59. A to dává také výsledek stejný. 58 sekund, takže fajn. Čili vy se puste do tohoto cvičení, rychle vypočítejte, myslím, že to půjde, no a nezapomeňte žlutě zabarvit.